Ama Bobby, şimdi dünyada mısın sen ženu, frajerku, jsem sem a já chodím, cvičím, i odkedy já cvičím, 20 roků jsem cvičím, já jsem silný, aha, vidíte jak posilně chodíme na posilovní, já toto, já vidíte jak, jak cvičím o malička, no parobce, chlapci, vidíte jak, já chodíme jako turista, já nevidím tam, nemůžem. Teda chodíme do roboty a já jsem tam ženu a já... Vidíte, jak já... To má zaujem píše. To má zaujem píše ženu. To má ženy, kdo má tě zaujem? To má za mě ženu. Teraz přijíme a jen to tu, do špitalu a do mocnice jenu. Takže ženy, kdo máte zaujem, píšte mu na Facebook, aby si našel ženu. No, pro Milana. Volá se Milan, má ruky 50, jedna je cintorín. No a jen do mocnice jenu. Jedna je nemocnica. A jedna je cintorín? Jedna je cintorín a jedna domocnicu. Takže babi píše mu. Babu napíše, babu. Babi. Píše čím skôr? Píše skôr. Mám auto? Má auto. Všetko mám, peniaze mám. Má všetko peniaze. Roboty som. Roboty, to má chaníku ja. I domocnici svíči a dále a alkohol nepije, nič také. Cigarety nepije. Cigarety nepije, má fu svíči. Teraz oslavuje 30 rokov. 30 rokov se svíči a pijeme, oslavujeme. Teraz se vypí, na 20 rokov nepije. Takže babi, kto má zaujem, píšte mu na Facebook. Babu napíše na Facebook. Jednička. Čau, maj si, ľubím ťa, do srdca, moja láska, a srdc ľubí, moja žena, to srdce jí baví Dašo, pre Milana, a nemám 3 roky, mám 20. Je mu to jedno, aj keď budete mať deti, 4 deti, on príjme všetko, budete mať aj deti. Tam mám bude děti, tak já žije. Jsem ženu. Ahoj. Píšte čím skoro. Píšte skoro.